akorát třeba 102, to je to pěkně blbý na to střílet, protože ono ho normálně kolikrát prostřelíš, je to rychlý. On má udělat dírku do něj, a to prostě promlaskne. Že máš třeba pověšení ho takhle na tom papíru. In my plan was, we thought these all clay pigeons were maybe for three magazines for you.